Každý měsíc společně zpovídáme osobnosti fotbalové zbrojovky Brno a tentokrát je naším hostem útočník A týmu Jakub Přichystal. Kubo, vítej, ahoj. Ahoj. Tak Kubo, velká gratulace k úspěšnému startu do jarní části sezóny. Dva zápasy, plný počet bodů, skóre 7-1. Tak čekali jste, že by si to hnedka takto na začátku té jarní části mohlo dobře sednout? Tak my jsme v tom doufali, že to tak sedne a jsme za to rádi, že se nám teďka zatím daří. V prvním zápase výhra 4-1 s Prostějovem, teď 3-0 v výhlavě. Jak byste zápasy porovnal? Tak já si myslím, že jako ten první zápas, tam jsme čekali, byl to první jarní, že jo, takže jsme byli, dali jsme si hodně záležet na to, aby jsme ho zvládli a v té výhlavě tam zase, jsme věděli, že se na nás dobře připravili a že to bude těžší, no, podle mě. S Prostějovem jsi připsal 2 plus 1, proti hlavě to vypadalo, že ti bude připsán další gól, nakonec teda to byl vlastenec. Zažil jsi někdy ty osobně tak úspěšný start do té, ať už sezóny celé nebo půl sezóny? Tak teďka zatím ne, tak on jsem jako hlavně na bodově. Myslím, že ani, ani si nepamatuju, kdy jsem jako dal první zápas netka dva góly. Fanoušek Renda z Brna píše, mrzelo tě, že ti nepřipsali gol v hlavě, byť to tedy asi byl opravdu ukázkový vlastenec. Tak hodně se, chtěl jsem, aby mi to připsali, ale uh, bohužel to tak rozhodl hrozočí, hmm. tak, ale jako mrzí mě to, no. Gol by jsem si jako přál, no, zrovna tam. A v tu chvíli jsi říkal, že je to tvůj gol? Jak to vypadalo No, z pak v tu chvíli jsem si říkal, že by mi to mohli připsat, hmm. takhle, že jsem to jako nastřeloval na tu zadní. Směrem, ale pak pak jsem si říkal, a díval jsem se na video, že to jako úplně nešlo do branky, takže, ale hlavně bylo to pěkný, jak se to tam srazilo, takže ani mě to moc netrápí, spíš jsme, hlavně, že jsme vyhráli. Hmm. Ale ta gólová radost vlastně byla, že jo? Když jo, jo, se jo, na to... tebe sesypali, tak o to zde přišel. To taky je, hlavně, že gól tam padl, že jo. Otázka od Petra z Vinohrad. Co považuješ za zlomový moment v kariéře? Dlouho se zdálo, že se natrvalo v sestavě neusadíš. Poslední roky už se s tebe pomalu stala opora. Tak Jaký vnímáš ten zlomový? Tak Nové. to ani nevím. Spíš až tahle sezona se mě nějak začalo víc dařit. Spíš nevím, jestli se víc dobře cítím teďka jako herně na tom, než, než minule třeba. Ale minule jsem byl, myslím, že minulý sezony jsem víckrát byl zraněný, teď jsem docela, hmm. jako, docela jsem zdravý s nějakými jako malýma šrámama, ale jako hmm. nic velkého, takže jsem rád za to. No, tabulku vedete o 12 bodů, to je pohodlný náskok, vypadá to možná, že fanoušci by si mohli užít takovou jakoby klidnou cestu bez nervů za tím postupem. Tak my doufáme, že to bude takhle sklidný, ale každý zápas může být jinak, jinak úplně. Jestli se nám bude vést, teď jako další zápas, jestli nám to půjde nebo ne, to se uvidí, ale určitě to je pro nás příjemný hodně. Hmm, ale upřímně takový náskok, dokážeš si ještě představit nějaké drama? No, tak nikdo to nečekal jako a hlavně drama nevím no, jestli... Jako může se stát cokoliv, ale nedoufáme v to, no. Že by na vás padla až taková deka? Že bys, no, to si myslím, že ne. Že teď jsme i v herní pohodě všichni, mm. takže si myslím, že to zvládnem určitě. Bavíte se o první lize o tom, že sem zase může jezdit baník z Zatím ne, zatím ne. Zatím je to velmi daleko, ale jenom si říkáme, jako, že se těšíme, když tak bude liga, ale nějak dál to nějak neprožíváme podle mě, nebo ne, nemluvíme o tom tolik. No. Jak říkáš, cítíte se dobře, ten náskok je velmi pohodlný. může to až sklouznout možná k nějaké předčasné euforii, jak trenér dostálek třeba tohle řeší v kabině, jak vás drží při zemi, musí to dělat? Tak my se jako nesoustředíme na tu euforii, myslím jako, že postup, budeme postupovat, nebo že, jako, že se blížíme k tomu postupu do první ligy, ale spíš se připravujeme na ten každý zápas a, až na konci se můžeme slavit nebo prostě být v euforii. Ahoj Kubo, držím palce, ať ti to střílí a drží zdravíčko. Mám dotaz. Mezi fanoušky se často diskutuje o tom, jak silný je vlastně současný kádr zbrojovky. Jste silnější než před rokem, kdy se sestoupilo? Pokud ano, tak v čem? Fanoušci to vidí na nutnost výrazného posílení v létě. Všichni si totiž přejeme, aby působení v Lize bylo tentokrát důstojné, hodné Brna, píše fanoušek Evžen. Tak myslíš si, že jste silnější, než před rokem, kdy se sestoupilo? Já si myslím, že jo, že hlavně že se každý jako nový hráč že hodně zapadl do toho týmu a myslím, že teď že jako máme hodně velkou dobrou partu, že každý se baví s každým, takže myslím, že nám to jako hodně pomáhá a že si každý věříme, no. Je to velký rozdíl o tom, že jste teďka jako víc držíte při sobě jako parta, než třeba tomu bylo v tom loňském roce? Já si to myslím, že jo, že jsme takový jako, že jsme, máme takovou dobrou partu, že předtím to bylo takový navíc skupinek lidí, ale ne všichni dohromady a hlavně i mladí nám do toho zapali dobře, takže myslím, že to teďka asi tento rok asi podle mě nejlepší parta tady. No. Hmm. Jindra z Brna se ptá, jaký post ti sedne ideálně. píše, přijde mi, že jsi schopný hrát snad všude. Za trenéra pivarníka si myslím hrál i na kraji obrany, je to tak? Tak to byl jeden zápas, to bylo jako výjimečný, jinak, jinak a spíš... A šel přes tebe gól? No, šel přes mě, země... no, takzvaně šel Hráli jsme v přečíslení nebo v počíslení tak a to spíš jako pro mě to moc ten obran, ten obránce, jako kdyby tak nic moc jako pro mě asi, bych se musel víc naučit bránit, ale, ale jako výjimečně asi bych to zvládl, ale spíš jako dopředu no. Takže to byla taková nouze No přesně, to spíš nebyli hráči, tak byl jsem jediný já asi no v tu chvíli. <laughs> a tím, jak to dopadlo, se to asi vyřešilo pro příští jo, Přesně. Jako nedopadlo to úplně nejhůř, ale dobře to taky nedopadlo. Jasně. No. Pepek z Bástru se ptá, na zimním soustředění si bydlel s Berkim, jak se dá útočník dohromady s golmanem? Tak to, to, jako vůbec nevím, Nespíš, spíš, je to takový, že přišel a takový, on sedí vedle mě, tak jsme si hodně jako začali povídat a docela jsme si padli jako do noty, tak asi tím bych to jako řekl, no, že si hodně rozumíme a jsme na té stejné vlně, tak je nám jedno, jestli to je brankař nebo útočník. Když se bavíme o zimní přípravě, jaká pro tebe vlastně byla? Jsi ten typ hráče, který to bere jako takovou nepříjemnou součást sezóny nebo takový ten typ hráči, který to prostě úplně nesnáší a celou dobu na to Tak jako já, já moc nadává. tu zimu moc nemusím. Uh -huh. Ty přípravy mě jako extra nevadí. Uh -huh. Vím, že to prostě k tomu patří, uh -huh. ale spíš ta zima, no, to bylo horší. Letní to. přípravu to mám raději, no, než tu zimní, tak. Serbice Zbrojovky píše, kdo je tvůj parťák z kabiny po odchodu Davida Kršky? Je to právě Berky? Právě že berky, no, ale máme víc jako takhle z kluků, s kterými se víc bavím, takhle, takže bych, jakože bych úplně z jedn, s jedním se bavil jako nejvíc. Je pravda, že s Berkym se bavím teď jako nejvíc, ale i s Adamem Fouskem nebo s Matějem Hrabinou se bavím hodně. Mm -hmm. Takže to bych jako nějak moc... Jako nevybral jednoho. Nevybral bych jednoho, no, přesně. Renda z Brna se ptá, jestli řešíte v kabině, kdo je služebně nejstarší. A ptá se, jestli si to ty, anebo Šury. Tak je podle mě to je šurý. Tady Šuri uh, delší dobu v Tomáčku než já, ale jinak jako že bychom si jako takhle jako porovnávali, jestli tady někdo starší nebo nejstarší, ne, to ne, ale ví, vím, že Šuri tady, myslím, že o rok nebo o rok a půl jako díl v tomáčku já. Jan z Pohořelic píše, Přichy, považuješ se za rodáka z Žabčic, nebo už si život tam vůbec nepamatuješ? <laughs> tak já si to tam vůbec nepamatuju. já jsem byl strašně malinký, myslím, že mi bylo rok, že jsem tam bydlel jako s rodičema, ale spíš z Brněnských Ivanovic, tam jsem bydlel díl. No. Takže když někam jedeš třeba za starými kamarády, tak je to asi tam? Jo, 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 přesně. Do, v Žabčicích tam možná rodiče takhle mají někoho známého, ale já ne, jako tam tam jsem bylel rok jenom, myslím, takže to nic. Jindro zajímá, jestli si v nějakém příbuzenském vztahu s Ondrou přichystalem ze Sparty Brno. Jo, to je můj brácha. Brácha. hraje, Já jsem tam začínal s ním právě. No. Uh -huh. A fotbal byla teda pro oba jasná volba, nebo jak se to stalo? No, takovou spíš celou rodinu máme fotbalovou. A i děda, i můj tačka uh -huh. hrávali fotbal. Uh -huh. Takže i můj bratranec, a i děda, všichni jako uh -huh. takhle. No. Takže na zápasy třeba na zbrojovku chodí celá rodina. Jo, jo, jo. Když můžou, tak všichni mě sledují, takhle tačka chodí často na fotbal a děda, když může, no, v zimě moc ne, ale, ale v letě chodí často, no, se dívat. Petr z Lískovce se ptá, jestli máš rád rozhovory. Asi tím myslí rozhovory s novináři, <laughs> třeba jako tento. Jo, přesně, no, jako moc to, jako, neříkám, že bych to nějak nutně chtěl, nebo že bych se tomu vyhýbal, ale Moc to jako nemusím tak no. Jo, takové nutné zlo, které ale patří no, vlastně k fotbalu, Já už, jo? Jsem, už, spe, už jsem si spíš zvykl no, tak mm -hmm. na začátku to bylo horší, hlavně nevěděl jsem, co říct, takhle bylo to pro mě nový, ale teď si myslím, že už je to lepší. Je pro tebe třeba složitý vůbec po tom zápase, když máš jít na rozhovor hned po nějakým výkonu, vůbec jako si srovnat ty myšlenky jako v hlavě? No jak kdy, někdy po zápase. Je to smíšený podle toho, jak, jak hrajem, No, Jestli se vyhraje nebo prohraje, tak je to horší. No. A koukáš se potom třeba na sebe na ty rozhovory, hodnotíš si to nějak? Moc ne, ne? já to slyším spíš od uh, kluků svatných, co mi říkají, nebo od rodičů, nebo takhle. A co říkají? No, všelijaký věci. No, ne. Ne, jako říkají, že mám dobrý za rozhovory vždycky, takže jo? Jo, jsou spokojení. Jsou spokojení. Jo, přesně. A co je horší pro tebe, rozhovor s novinářem nebo ta zimní příprava? Asi ten rozhovor, no. <laughs> <laughs> jo takže radši, radši, několikrát za sezónu zimní přípravu, než rozhovory. Jo? To zas ne, jako, podle mě to je tak na stejno. No. A v soukromí si upovídaný, nebo jak to vypadá, když sedíš třeba s klukama? Na no, pyhu? někdy jo, někdy jo? mám jako takový chvíle směř. Co třeba nějaký mediální trénink? Já nevím, jestli to jako funguje v klubech, nebo třeba konkrétně tady na Zbrojovce, že by třeba s vámi někdo jako probíral jak s novináři mluvit, třeba jak i sebe hodnotit potom zpětně. Funguje to? Dostal jsi někdy nějaký takový? Mm, zatím ne, zatím mě o tom nikdo neříkal teda, mm. co vím. Asi jsi dobrý a nepotřebuješ, to. No, tak jestli, Ty jsem dobrý, jestli jsem dobrý, tak jo, <laughs> <laughs> tak to jsem e, jako rád, ale e, kdyby takový jako, nevím, jak bych to řekl, prostě kdyby mě to někdo o tom takhle řekl, tak by mě to možná asi zajímalo mm. jako takhle. Mm. Ale nevslyšel jsem o tom. Mm -hmm. Přece jenom, ale už fotbal hraješ nějakou dobu na jo, nějaké to... vyšší úrovni a nějakých pár rozhovorů máš za sebou. Pamatuješ si třeba úplně ten první? Úplně první, tak spíš ne, spíš natáčení tady videa, jako mm -hmm. to si pamatuju víc, ale... Byl jsi tomu nervózní taky... třeba už den dopředu? Jo, jako to zas ne, Já jsme se to dozvěděli vždycky ten den, mm -hmm. po tréninku třeba, ale... Jinak jako, býval jsem vždycky nervózní, takhle abych to nepokazil a tak. Kulkům, tak aby to nebylo na dlouho, nebo takhle, ale nakonec to vždycky nějak dopadlo. No, tak. A cítíš tam nějaký posun za ta léta? Jo, to jo. To zase to musím říct, že, že určitě cítím nějaký posun. <laughs> tak už to teba opustíme, protože ne, jsi zobál. v pohodě. <laughs> Dobrý. Jo, jo už, už je to za mnou. <laughs> Petr z Lískovce se ptá, co tě kromě fotbalu nejvíc zajímá a čím trávíš volný čas? Tak mě celkově zajímá jako všechny ty sporty, jestli tenis nebo hokej. Hmm. A hlavně s klukama hodně chodíme takhle si zahrát ve volném času. Mm -hmm. Takže to je super. Co nejvíc tě baví vedle fotbalu? Když tak je možnost. chodíme tak... hodně na tenis mm -hmm. s klukama, když jako můžeme, mm -hmm. když máme nějaký ten volný čas. Pak k i ten pimpong, nebo šipky, nebo kulec, to je takhle všechno dohromady. Takže jsi, něco jo. rukama. Jo, já, jo. Já. Odpočnout nohama. Přesně, přesně. <laughs> Radek z Brna se ptá, jestli si už přemýšlel, co dělat po kariéře, nebo jestli zatím je to pro tebe příliš brzy. No, zatím jsem moc o tom nepřemýšlel, i když pár těch rozhovorů o tom jsem měl, jako s rodičem nebo takhle, ale jinak, jinak jsem na tom nějak moc nepřemýšlel. Spíš, spíš uvidím až později, no. Teďka se moc na to jako nesoustředím. Co říkali rodiče? No, ptali se mě, co budu pak dělat, jestli budu chtít trénovat někoho, jako mal, mladý nějaký kluky, nebo, nebo jestli si třeba nekoupím nějakou hospodu, třeba s dědou a tak, jako, a jinak jako takhle c... Nějaké věc, velké věci to ne, spíš jenom se tak ptali, no. Uh -huh. A děda dělá právě do boho, po pohostinství? Ne, ne, to ne, no, to on spíš jako, má spíš známý takový, že, že spíš on se o to takhle, jako, on mě to tak navídl, jestli půjdu s ním, než já, jako já, že bych to chtěl. Takže, takže úplně si nevidíš, jako, ne, že bys ne, vlastně nějakou hospodu, balovou třeba. Jako, ne, jako by se mi to určitě, ale zatím, zatím jsem o tom tak nepřemýšlel. Kubo, moc krát ti za rozhovor. Mně se hezky, ať se ti dál daří a těšíme se na tebe, doufejme, v první lize. Já doufám taky. Děkuji moc.